No, tak 19 je velká výzva. Budu dělat vše, co je v mých silách. Uvidíme. Dobře, připomínám jenom, že když se spletete, zastavíme čas, šanci dostane tým. Když v tu chvíli odpovíte správně, posuneme lovce o jedno pole zpět. Připraven? Připraven. Finálová štvanice začíná. Vaše 2 minuty startují teď. Který chemický prvek se vyskytuje ve všech oxidech? Kyslík. Správně. Islamabad je hlavním městem kterého státu? Pákistán. Správně. Jevgenij Pljuščenko reprezentoval Rusko ve kterém sportu? Krasobruslení. Správně. Která evropská ostrovní země má na své vlajce kříž se svatým Jiřím? Irsko. Stop, to není správná odpověď. Která evropská ostrovní země má na své vlajce kříž se svatým Jiřím? Velká Británie. Je to Malta. Je to ta Malta. Jste to říkala, Markéto? Nenechte se prostě teď už přesvědčit. Rozdíl 16 polí. Minuta a 41 vteřin. Čas znovu startuje teď. Primátorka Prahy v roce 2016 se jmenovala jak? Krnáčová. Správně. Zulu je úředním jazykem ve které africké zemi? Jihoafrická republika. Správně. Maskara se nejčastěji nanáší na kterou část oka? Víčko. Stop. Maskara se nejčastěji nanáší na kterou část oka? Řasa. To je správně. Jo. Výborně. Posuňte lovce. O jedno pole zpět. Rozdíl je tady 15 polí, minuta a 27 vteřin. Čas znovu startuje teď. Které město zboří první Godzilla ve filmu z roku 1954? Tokio. Správně. Jméno kterého svatého nese pouť do španělského Santiago de Compostela? Jakub. Správně. David Svouda má olympijské zlato ve kterém sportu? Moderní pětiboj. Správně. Které příjmení má zhýralý Feldkurát v románu Osudy dobrého? Kat. Správně. Ze které bavorského města pocházejí mistři pěvci ze známé Dory Merk. Správně. Kterým odborným termínem na O nazýváme kostnatění, tedy proces příjmení? Osifikace. Správně. Ze kterého francouzského města pochází oblíbená pálivá hořčice? Dijon. Správně. Dívka s perlami ve vlasech je předělávkou písně ze kterého původního jazyka? Angličtina. Stop, to není správná odpověď. Dívka s perlami ve vlasech je předělávkou písně ze kterého původního jazyka? Zkusím francouzštinu. Je to bohužel maďarština. Maďarština. Rozdíl je 8 polí. Čas znovu startuje teď. Prvním československým ministrem zahraničí byl který politik? Beneš. Správně. Která hmotnostní jednotka má mezinárodní značku OZ? Nevím. Stop. Která hmotnostní jednotka má mezinárodní značku OZ? Měla by to být unce. Měla by to být unce, pokud to samozřejmě je správně. A je to správně! Yes. Posuňte lovce o jedno pole zpět. Rozdíl je 8 polí a zbývá 38 vteřin. Čas znovu startuje teď. Ve které kavárně u Národního divadla často psali své skeče? Správně. Který slavný lyžař měl přezdívku La Bomba? Tomba. Správně. Uveďte křestní jméno hlavní ženské postavy filmu Resident Evil stvárněné Milou Jovovič. Nevím. Stop. Uveďte křestní jméno hlavní ženské postavy filmu Resident Evil stvárněné Milou Jovovič. Třeba Eva. Eva? Ne, je to Alice. Rozdíl je 6 polí. Zbývá nám 25 vteřin. Čas znovu startuje teď. Nad kterým krajským městem se vypíná vrch Landek? Ostrava. Správně. Jako thorax označujeme kterou část lidského těla? Hrudník. Správně. Jak se v řecké mytologii nazývá tvor s lidským tělem a bíčí hlavou vězněný v labirintu? Minotaurus. Správně. Kdo zaspíval Johnu Kennedybu v Madison Square Garden píseň Happy Birthday? Presley. Stop. Kdo zaspíval Johnu Kennedybu v Madison Square Garden píseň Happy Birthday? Třeba Aretha Franklin. Byla to Marilyn Monroe. No. Ahoj. Tak to... Rozdíl jsou 3 pole a zbývají 4 vteřiny. Čas znovu startuje teď. Která nevítaná tělíska má člověk v těle trpílivý cholelitiázou? Věděl byste? Je to jedno! Vyhráli jste! Tak už to... Celé díly dříve než v televizi na Vojo.